Já vás všechny jménem nadace Železná opona vítám ve zcela unikátním prostoru. Je to bývalý sklad sovětské jaderné munice, který byl postaven v roce 1968. Albert Einstein byl pacifista. A Robert Oppenheimer, ačkoliv později dospěl k podobnému závěru, ale tak nikdy pacifistou nebyl. Plutonium patří mezi jedny vůbec nejprudších jedů, stačí jenom 12 miliontin gramu. Pokud je vdechnete, tak je vysoká pravděpodobnost, že to nepřežijete, že se rychle rozběhne proces rakoviny. A poločas rozpadu plutonia je 24 600 let. Máme záhadné choroby krve, leukémie a další záhady. Valná část toho je i z testů jaderných zbraní, které byly definitivně zakázány až v roce 1994. Lidstvo dál ve svých destrukčních schopnostech nemůže. Je to konečná. Neexistuje nic, co by bylo horšího, než je termojaderná fúze. My jsme objevili štěpení atomu a následně na to fúzi atomu, která je tisícinásobně energeticky výnosnější, a vytvořili jsme svět, který v podstatě během 2 hodin může skončit.